Ahoj, jsem vás doktor Z, s dalším dílem z hry Graveyard Keeper z nového DLC Better Safe Soul. Musíme opravit ještě jednu poslední stanici, kterou tu máme. Vypadá to, že poslední, nejspíš nic nového nebude. A já to potřebuju 5 simple partů, 4 hřebíky a jednu pastu. Počkej, já potřebuji něco ještě na tohle? Ne, tohle můžeme vyrobit. Ok, tak tohle vyrobíme. Co to bylo? 5 simple partů, 4 hřebíky, jednu pastu. Ok, tak jo. Na tohle budu potřebovat další věci. Ok, tak to si radši napíšu. Všechny tyhle ty detaily, všechny ty suroviny. Zase kámen, ty bláho. Já tady mám kámen, ale není daný nahromadě, takže on se automaticky nedá udělat. Takže 4 kameny, vyfošny. Tyhle ty nesmysly máme, ty úlomky hříchu a 5x simple, 4 hřebíky a co bylo to poslední, ta pasta, to doufám, že tam mám, to nevím, nepamatuji, jak se to dělá. Dobrá, tady jsou ty modifikace orgánů, ježiš, to bude komplikovaný normálně, to bude komplikovaný. No a s těmahle mrtvolama, ale tady já nic dělat nemůžu, což je problém. Takže to já budu potřebovat pohřbít. Jenže já nemám žádný hezký, no tady dnes mám nějaký hezký nebo nehezký náhrobky, že jo. Výsledku asi můžeme to, tyjo, hele, táhni s tím mramorem do háje. Tak a pojďme udělat piece of stone. Dobrá by bylo, tady máme co to bylo, 5 simple partů. Jo, on mi to dává rovnou do báglu, to je super. 4 hřebíky, jasně, to máme ty úlomky, akorát nevím, proč nejsou v sobě, tyjo, to je trošku špatný. A co dál? 2 ty fošny. A 4 kameny, 2 fošny. Simple, 4 hřebíky a pastu máme, pastu někde vyrobenou. Pastu asi nemáme někde vyrobenou, to není nic, co by člověk vyráběl do zásoby, že? Čili tady, tohle to je Facetted Diamond, jo, to máme už předtím, to nebylo nový. Tady jsme získali tyhle ty nový, ale ty už jsme měli předtím tyhle ty věci. Okej, pasta? Ne. Pasta. Ty krásu, nekecej. Jedna tam byla. Hele, halloweenská výzdoba. No, dobrá, takže půjdeme zpátky a já teda ty mrtvoly budu se postupně začít přesouvat do těch hrobečků. Ať se mi udělá totiž místo v márnici a oslík mi vozí nový mrtvoly, že jo? To je potřeba. Mít neustálý teďka přísun mrtvol, protože ty, co já mám uskladněný, ty jsou mi k prdu. Ale upřímně, každá konstrukce se zdá být či dál tím komplikovanější. Komplikovanější než ta předchozí. A kdyby se někdo ptal, co to je, řeknu mu, že to je obrovský kotel. A jestli se mě ptáš, tak jestli tě to zajímá, tak ten mechanismus vypadá jako nějaký parní stroj. To je nesmysl. A co bys řekl příště? Že by si to mělo pohybovat jako vlastní silou, nebo to je absurdní, nebo dokonce lítat. Tahle věc teda rozhodně lítat nebude. No a k čemu to vlastně, co to dělá? Smysl tohoto zařízení je vidět očištěnou duši v zemi mrtvých. Kam patří. Abychom dokázali vyvážit následky narušení toho starověkého kontraktu. Tečka. To je všechno. Takže to je to, co, o čem nám říkal usmíváček. Proto, že je k nám upřímnej. Že nám říká pravdu. No, každopádně ta hlavní věc, že to pomáhá s tvým úkolem. Dobrá, no pojďme. Pojďme na to přijít, jak to funguje. OK. Vyber surovinu. Dobrá. Soul container. C.
co já vím, jakou surovinu. Ajajaj, to bude... No, takhle, nějakou surovinu. My potřebujeme prvé mít tělo, který můžeme začít nějak zpracovávat, že? Nebo těla spíš. Protože my nemáme těla, který by byly, který by, ze kterých by šly extrahovat duše, na které bychom mohli pracovat. A to potřebujeme vyřešit. Tohle to tělo nejde? Nejde, tohle tělo nejde, okej, okej. Dobrá, no tak jo, tak jdeme, já musím teda zpracovat. Mám já nějaký úkol? Mám já nějaký úkol teďka? Novej? Modrej? Fialovej, to je z minulého DLCčka. Nemám, ty bláho. Tak asi budeme muset začít pracovat na tomhle, no, ale... Nic, hele, odnášíme mrtvoly, půjdeme to pohřbít, uděláme místo, oslík snad přijde a uvidíme, no. Tady je místo. Můžeme zakopat. Tak. Tady by to chtělo, a tady máme místo nějaký, to vykopeme. A ono to pak bude chtít dodělat tu výzdobu, no, aby to tady bylo perfektní. Já bych možná mohl odnosit i ty certifikáty. Počkej, a tenhle ten taky nejde extrahovat? Ten už možná je extrahovaný, že jo? To jsme minule všechno... Všechno jsme to minule asi zkoušeli už. Ne, neskoušeli, jo? Počkej. Extrakce duše, ok, tak jdeme extrahovat duši. Zkusíme teďka celý ten proces udělat. Ale to já vůbec nevím, ty byla, jak to funguje teda. Tady můžeme modifikovat ty orgány a vylepšit to... Nebo možná můžeme dát nějaký špatný orgán do té duše, aby měl tu... Aby měl hřích. Vyléčit duši. Počkej, tady je... To nemůžeme použít. Možná musíme jako zvednout ten stav té duši, to condition, že tam je jenom 54%, 53%, to klesá furt. A... Já tam musím dát... Oh wow, tady se ukazuje nějaká hodnota, to tady minule bylo, nebylo, ne? Dobrá, počkej, tak si, ježišmarja. To vůbec není zřejmý. Tady člověk má dělat, ale. Co to udělá? Mělo to 52% zhruba kondici. Vyléčená duše. OK. Vyléčená duše. Poslali jsme ji. A je tam. Vděčnost duše je 6. OK. Dobrá, tak to je asi... To je ono. To je zřejmě ono. To maso. A ono se to nepoužije. Možná čím víc bílej chlebek, tím lepší. Ale potom otázka je, co hraje, jakou roli hraje ta kondice jako taková. Každopádně, potřebujeme tady truhlu. No. Potřebujeme tady truhlu udělat, aby tady byla. Abych tady mohl dávat tyhle věci. Takže to tady uděláme. A palety máme, dobrý, ten další kontejner. Hele ty, s tebou můžu mluvit? Nemůžu, ok. Budeme pohřbít ještě další tu mrtvolu nějakou, třeba tuhle, tu budeme pohřbít, to je docela dobrá, zdá se. Hele, oslík, super, oslíku děkuji, jdeš jako na zavolenou, to hnedka si vyzkoušíme. Počkej, tak. Zakopat, paráda, achievement, no nekeci, shovel master, co jsem udělal. 50 těl zakopej, to tady je fakt teprve 50 těl, tak kdyby tady bylo víc těl, možná jo. Asi jo. Dobrá, oslík přitáhl novou mrtvolu. Jak uvidím, můžu dát sem? Jasně. 4-4. A já nemůžu extrahovat duši. A najednou tady ukazuje 4-6. To tělo. Počkej, to je nějaký podivný. Tady ukazuje 6 bílej chlebek. A 4 červený. Když ho dáme na paletu, tak ukazuje 4 bílý. Můžeme je, asi nemůžeme přesouvat jako takhle, že jo, to nejde. Ne, dobrá.
Oh, tam bylo už jiný tělo. Ježíš, tam bylo jiný tělo v tom. Já ho musím vydat, to tělo. Ah. Počkej, ty počkej tady, kámo. Tak. Tak, ježišmarja. Dobrá, tak máme duši. A teďka s tou duší... my... Já zkusím vzít ještě jiný orgány, protože tohle mi nedává úplně smysl. Ježiš, kde je ta duše? Pojď sem. Oni strašně rychle ty duše totiž jako chřadnou. Strašně rychle jdou do háje. Dobrá, takže mozek a kůže to nechtělo. Střeva a srdce jsme tam měli taky asi. No, jsou různý ty srdce. My jsme měli maso plus jedna. A my tady máme ty srdce různý kvality, tyjo. To je zvláštní. Jako není. Není. Oh, wow. Počkej, zkusíme maso ještě, jestli máme nějaký... Maso. Masíko. Myslíš masíko? Tyhle, my nemáme maso. To jsem všechno uvařil? Maso je všechno stejný. Hele, plus dva. Mozek. Zkusíme. A zkusíme tenhle jako červený. Střeva bílý a střeva červený. Já jako zkouším všechno. Jo, takže krev a maso a asi i kůže mají neustále stejný parametry, ale mozky, srdce, střeva, ty můžou mít po každý jiný parametry. Nevím, dobrá, zkusíme, uvidíme, co to udělá. Stále můžu dát pouze maso. A ono to tady ukazuje i jenom maso. A jsou tady tři červené lebky a jedna bílá. A všechny ostatní orgány mají dvě bílé. Nebo dvě červené. A nebo tohle z toho. Tak teď je otázka, jestli musí mít třeba orgán, který má tři červený, anebo, dobře, můžu dát pouze to, co má jednu bílou. A tady je jedna bílá. Nemůžu dát orgán, který má dvě bílý, nemůžu dát orgán, který má tři bílý. Stejně tak nemůžu dát orgán, který má jednu červenou, nebo dvě červený. Takže buď musí mít to, co je tady, nebo to, co je tady, anebo možná to, co je dohromady taky. Zkusíme najít to, co má tři červený, schválně. Zkusíme najít orgán, který má tři červený lebky. Jestli to bude ono. Máme orgán se třema plus tři červený. Se obávám, že asi ne. No, vypadá, že nemáme. Počkej, zkusíme ten tuk tady, schválně, jestli tuk něco udělá. Zkusíme tohle srdce plus. A nebo možná musí být minus a plus. Tyhle, to je takových možností, které tam jsou. Jakože minus červená plus bílá. A nebo si tak přečtu někde nějakou Wikipedii, jak se to dělá. Ale žádnej trojkovej červený plus tři červený lebky nemám. Ještě teda bych mohl projít ty. A to je plus, to jsou i bílí tam. Ještě bych mohl projít. Mrtvoly, který máme tady, že? Jaký možnost? Já se obávám, ale že ty mrtvoly na těch paletách, které jsou vedle, tak ty se nechladějí. Že se mi budou kazit. I když to funguje vlastně jako na paletách v podstatě. No ne, ono to funguje jako paleta, je prostě
paleta automaticky chladí asi. Dobrá, tak jo, tak počkej, vyzkoušíme tohle. Ne, nic nejde, jenom tohle, OK. Tak jo, nic nejde, jenom to maso prostě, jenom plus jedna červená. Tak, vylečená duše a vylečenou duši. Jo, počkej, já vlastně ten orgán můžu dělat, můžu, ty vole, OK. Já ten orgán můžu upravit. Právě, to je možná ono. To je možná ono. Oh no. Modifikovat orgán. Jenže tam zase nemůžu dát to maso. Tak možná to je jedno, ale. Okay. Když dáme tohle, craft. Ježiš, na to potřebuji těch úlomků. Máme... Já bych potřeboval přidat červenou. Oh, zkusíme tohle. A to je červená zase, já potřebuji přidat červenou do počítače, já potřebuji 4 úlomky. Nemám úlomky, OK, tak nic, tak to jsme skončili tady tímhle s tím. Dobrá, tu bednu potřebuji udělat. Máme 14 vděčnost dušek, což nevím, k čemu ta vděčnost se používá. Hele, kámo, ty bláho, nechceš si se mnou bavit. Takže jako co máme teďka za úkol? Prostě zpracovávat duše a pak až se zase něco rozjede, tak jako dál? Hele, vybereme tyhle ty nesmysly. Toho, to ne, to je dobře, OK, srdce musíme odendat asi. Tohle tělo fakt nespracuju. To je moc červený chlebek. Já bych mohl vzít tohle. Já bych mohl udělat tohle. Mozek, jenže tím pádem zůstane 2 červený, 1 bílá. To je tež špatný. Zkusíme takhle udělat. No dneska toho příběhu tady teda jako moc není, ale... Dneska toho příběhu tady fakt moc není. Ono, já nemám žádný úkol, nikdo mi nic neřekl, co máme dělat dál. Tím pádem mu zůstane jenom 3 bílí, to je šajze, to je špatný. To je špatný, já potřebuji plusový. Jo, takhle no, takhle vezmeme. Tak. A můžeme mu vzít ještě něco? Ne, už v podstatě nic, jedna bílá zbyla. To je nic moc. OK, oslíku, další mrtvolu. Jelej, aval. Dobrá, no tak to přede sebe pohřbíme ty mrtvoly. Tady se musí pak udělat exhumace dalších mrtvol. Tady jsou starý mrtvoly. Můžeme vykopat asi zatím. A tady máme co? Tady jsou nějaký. Ale tohle se dají použít, tyhle ty okrasné věci. Fence, jasně, ne stone. Stone je za 3, marble tady, tak. Hezký. Tak, aspoň něco, aspoň to trošku tady zkrášlíme. Máme i něco nahoru? Jenom kamený, to je nuda. Kamený, ty jsou o ničem. Tak, ale mrtvola, super, na to jsem čekal. Okay, to já normálně budu muset hrát jako, to budou tak co 50-minutový díly. A pak to se stříhat, protože než přijde oslík s mrtvolou. Kam s mrtvolou? Počkej, a jak teďka, jak... Možná to bude jako, že čím víc špatných orgánů v tom těle, tím víc hříchů, tím jakoby lepší bude ta duše v uzovkách, jakože bude plnější ten stav. Jo, protože tahle sta má stav 95%, to jsme ještě neměli.
A to, to tělo pak musím vyndat. Já ji dám radši do toho kontejneru, ať se tam uloží hezky. No a teďka ji teda vezmeme tady a vyléčíme ji takhle. Oh, počkej, tady to chce 3 bílé lebky, to pokaždý chce něco jiného. 3 bílé lebky. No ale já tam... To chce jako maso se třeba bílejma lebkama, nebo jakýkoliv orgán se třema bílejma. Zkusíme najít něco se třema bílejma lebkama, ale to musí být asi jenom bílý. Aha, tady mám něco se třema, ale jsou tam červený, tak nevím, tak to zkusíme, uvidíme, jestli to vezme. To jsou zase mínus, tam to bylo plus, myslím, že jak to... Ale uvidíme, vyzkoušíme. Mám dvojkový, toto nechtěl povolit vůbec. 3-3, no, tak proč ne? A to jsem tam taky, myslím, že už měl v tom inventáři, tak a 3, tyhle, já nemám po třech nic, to si děláš srandu. Schválně si můžu brát i ty fialový orgány, ale to asi ne, protože ty jsou většinou taky extrémnější. Že bych měl samotný orgán plus 3 bílý, to... To je fakt jako vzácný. Okay. A mě, když jdeme sem, modifikovat orgány. Počkej, a teď to půjde vlastně. Tam dáme tu dvoj... teď vlastně to... Jde. Teď můžu modifikovat i to maso, tak teď mi to řekněte, tyhle. Proč to předtím nešlo? What? Vezmeme mozek a přidáme... Ježíš Maria, já potřebuji 4 úlomky na bílou teďka. To se mění. To se mění. To je pokaždý jiný. Ah! Já nemám 4 úlomky. OK, tak to jsme v loji. Je zajímavý, že můžu použít maso s jednou lebkou, ale nemůžu použít něco se dvouma lebkama. Jo, třeba střeva. To chce vyl... Ještě se podíváme na jednu věc, technologie, jestli náhodou nemůžu něco odemknout. Ne, to je taky možný, že? Ano, to víš, že můžu. Blueprint, extension healing from pride. Create remote craft control, ok. Unlock. Zajímavé vědomosti. Zajímavé znalosti. Měl bych se zeptat usměváčka, aby mi řekl o téhle technologii dálkového ovládání. To bychom se teda měli zeptat asi usměváčka na... Takže tady byl úkol, aha, ok. Hele, tady to bude, updated equipment. Ježišmarja, to můžu opravit všechno. Ježišmarja, takže tenhle celý díl byl strávený úplně zbytečně. Aspoň bude víc dílů, hele. OK, blue wall krematorium. Máme krematorium. Obdržovač duší. Počkej. To jsou nějaký modlitby. My můžeme využít... repose. Co je repose of souls? Čím více máme vděčnosti duší, tím více dostaneme... toho ty víry. Increases the amount of gratitude points received from souls to improve. To nám zvedá množství vděčnosti o 10%. Očištění duší zvedá to množství úlomků hříchů, které obdržíme z úspěšné léčby duší. O 2. OK. A to jako trvá jak dlouho? Jako týden nebo ježišmarja. Počkej, takže to by přidá orgán nějaký? Tady můžeme vyrábět tyhle věci. Ty úlomky jsou pěkně drahý, nebo ty jsou na všechno potřeba. Tady furt můžeme používat jenom tohle. Ta duše jde do háje, tyjo, postupně. Já ji mám u sebe, nebo jsem ji dal do... Já jsem ji dal do kontejneru, že jo? Ona tady není, ale ona je v tom, jako by zadaná. To mají jako lehce...
lehce zmatečně některé věci tady dělané. Modifikace orgánů. Když dáme tohle, tak to stojí 3. Ale není tady, jak se vrátit zpět. Když dáme tohle, tak stojí 2 bílá, ale 4 jasně, no. To je podle... Je to odvislý odle toho, nebo závisí to na tom, jestli jsou tam 2 lebky, 1 lebka, tak ta cena pak... Jo, já mám už 2 bílý, takže 3. bílá by stála 4. Za to tam nemám žádnou červenou, takže to bude stát jenom 2. OK, wow. Já potřebuji 4 úlomky, nemáme to tělo, to je předplatný. A co děláme? No tak já to vyhýluju tímhle asi. Se nedá nic dělat. Musíme první asi duše, musíme takhle jednoduše healovat. No. 7 vděčnost, máme 11. No tam potřebuji 15, myslím, že na tu novou technologii, ano. OK. Budeme mít za chvilku hotový celý ten technologický ten... Celý ten technologický strom. Dobrá, no tak ty orgány, to nevím teda, jak to tady probíhá. To jsem zvědavý, to musíme na to nějak přijít. A se zeptáme příště usmíváčka na to, jak to funguje. Možná nám to řekne. A to dálkový ovládání, to bude zase se zombíkama, ne něco. Já nechci dálkový ovládání, já chci aspoň zjistit, jak se to vůbec ovládá. No nic, ale pro dnešek všechno, mějte se moc krásně, já vám děkuji za sledování tohle dílu z hry Graveyard Keepers DLC Better Safe Soul a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.